Zdravím všechny v dalším díle realitní abecedy. Dnes jsme u písmene O jako obytná plocha. Jde o údaj velikosti nemovitosti bez technických místností, garáže, sklepa či balkónu. A jak to vidíte vy? Obytná plocha určuje rozlohu té domácnosti k užívání. Obytná plocha určuje v domě, kde se může bydlet a užívat se k bydlení. To znamená, obytná plocha nebudou garáže, chodby a podobně. Tak zase příště v dalším díle realitní abecedy. Těším se na vás.